Letošní vzdělávací konference v Pohořelicích v roce 2026 scházíme se už po páté. Skladba seminářů vychází z potřeb rámcových vzdělávacích programů a taky z potřeb naší školy a potřeb našich učitelů směrem k našim žákům. Vítejte a zvu vás na naší konferenci. My se dneska bavíme o tom, jaký jsou rizikové vlivy nejenom z WhatsAppu, ale i z jiných věcí na internetu na děti. Řešíme tam toho spoustu, nejenom jako sociální sítě, ale i návyky, algoritmy, vaporizéry, zneužívání AI, nadužívání AI vlastně jako na nějaký vztahy, kde máte svého AI třeba přítele, se kterým řešíte nějaké věci, ale řešíme tam třeba i deepfakeový porno vygenerovaný, který můžete děti poškozovat a další věci. Bavíme se o tripartitách, o tom, jak tyhle třídní schůzky ve vlastně složení rodič, učitel na základní škole vést. Může to velmi pomoct k tomu ty žáky posunout kupředu, rozvíjet u nich ty klíčové kompetence a navázat ten vztah s nimi i z jiného pohledu, navázat vztah s těmi rodiči, tak aby ta spolupráce mezi školou a rodiči a tím dítětem fungovala lépe. Dnešní workshop je zaměřený na pohybové aktivity, nejenom v hodinách tělesné výchovy, ale i v hodinách mimoškolní tělesné výchovy. Hlavně tak, aby byly dělané zábavnou formou, protože to, co baví, to budou děti potom dál provádět. Není to o tom, že budeme cílit jenom na výsledky. Přestože si myslím, že šikana vždycky byla a bude, tak v současné době je situace taková, že školy se jí více věnují a snaží se ji řešit. Takovou hlavní prevencí je věnovat se vztahům v tom kolektivu třídním na základě třeba různých aktivit, adaptačních programů a podobně, protože to je jediný způsob, kterým se dá předcházet těm rizikům, věnovat prostě pozornost tomu, co ty děti dělají. Jsem na konferenci poprvé, dozvěděl jsem se o ní v minulých letech a vzhledem k tomu, že jsem na ní dostal samé pozitivní ohlasy, tak jsem se rozhodl letos, že to vyzkouším. Musím říct, že po 2 absolvovaných seminářích se moje očekávání zatím naplnila. Já jsem přijela obdivovat i tuhle školu, o které jsem slyšela. Mně se líbí vybavení, líbí se mi chodby, líbí se mi výzdoby tříd a samozřejmě i ty náměty jednotlivých workshopů. Teď se třeba hrozně těším na polytechnické vyučování. Hrozně mě zajímají nové techniky, které se dají využívat s dětmi ve výuce. Dnes jsme si opět potvrdili, že vzdělávací konference v Pohořelicích měla svůj smysl především co se týče moderních technologií, moderních vzdělávacích metod a především lidí, kteří ve školách pracují a jsou schopni se vzdělávat a vyměňovat si zkušenosti. Můžu jenom pozvat na příští ročník v roce 2027.